Krásný pondělní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mí drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Pevně věřím, přátelé, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na zprávy. Začneme v Unii. Unijní lídři volají po příměří v Gaze. Humanitární situaci mají za nepřijatelnou. No to je hezký, ta humanitární situace je tam skutečně naprosto kritická. Přes 30% dětí tam hladoví, o mrtvých nemluvě. Je to v podstatě i největší hřbitov teď momentálně. A to zase prohlásil unijní šéf diplomacie. Každopádně moc nevěřím tomu, že by s tím něco udělali, protože je to spočítáno na minimálně 500 kamionů na Rafah denně. 500 kamionů denně pomoci, protože je tam více než 1,4 milionu lidí. Takže Izrael pokračuje v čistkách, chce zaútočit na Rafah, i když je Ramadán, to vůbec nebudou brát, protože na obou dvou stranách jsou extrémisté. A protože se Hamás údajně ukrývá v největším špitále v rámci Gazy, tak tam hodlají vlétnout také. Já myslím, že takovéhle čistky má člověk v paměti, pokud čte, tak historii tažení na východ a tak dále. A je úplně neuvěřitelné, jak se k takové věci staví mezinárodní společenství, kdy u jedních je to považováno za genocidu a u druhých je to považováno za nutnou obranu. Já samozřejmě chápu rozhořčení zabitých 1400, 1600, ta číslo se různí toho 7. října, to není v pořádku, ale na druhou stranu zabít kvůli tomu přes 30 tisíc civilistů, z nich zhruba 40% jsou děti, tak to je teda silná káva, myslím si, pro každého, takže pokud by skutečně chtěli řešit Blízký východ, mezinárodní společenství, tak by rozdělili na část Izrael a Palestiny a ne, že si Izrael za tu dobu tam přivlastnil další půdu, která patřila například k Libanonu nebo části Sýrie a tak dále, Golanské výšiny a podobně. A my se pořád tváříme, že to je v pořádku, že na to mají právo. Naopak, když člověk vidí některé články trošku objektivní s lidmi, kteří zažili holokaust, tak ty s tím samozřejmě absolutně nesouhlasí s takovýmhle způsobem boje a je vidět, že Benjamin Netanyahu udělá naprosto cokoliv, aby se udržel u moci a ty následky jsou katastrofální. Fotili se s Lavrovem, teď jedou do Prahy. Další nepříjemná schůzka Vyšegrádu. Ne, mně se opravdu líbí, jak ti novináři po platní době musí za každou cenu všechno pošlapat a pošpinit a Vyšegrád je špatně a Maďaři a Slováci nemají právo na svůj názor a proč to vlastně ještě pořádáme a proč to nezrušíme. Já jsem dneska četl 3 takové obdobné články, jak přes kopírák, úplně ze stejného pohledu. Já naopak se na to dívám úplně jinak, to znamená, zahraniční politika každého státu je jejich čistě věc a ví, proč to dělají, lidé si je zvolili, tak hold se to musí respektovat. A to, že máme rozdílný pohled na věc v mnoha věcech, no tak to je jasné, ale od toho přece ty schůzky jsou a diplomacie, to není žádný kamaráčov. Diplomacie je tady proto, abychom se právě bavili s lidmi, s kterými nesouhlasíme. Teďko mluvím jako v množném čísle. Když budu mluvit sám za sebe, tak já souhlasím s diplomací jak Maďarska, tak Slovenské republiky a naprosto chápu, proč tímto způsobem takto postupují a tohleto dělají. Rusko může obsadit Charkovskou oblast a vytvořit tam nárazníkovou zónu, prohlásil Putin v tom dlouhém proslovu po znovu zvolení, kdy teda dostal téměř 88% a žádný z těch kandidátů se nedostal přes 5%, tak mimo jiné teda mluvil o tom, že budou pokračovat ve speciální operaci, ale že už brzy bude dosaženo těchto cílů.
Troufám si tvrdit, že dál nepůjdou, nemají k tomu nejmenší důvod a spíše se tam opevní a budou vyčkávat, jaká bude situace v Ukrajině, jestli Ukrajina vstoupí do Severoatlantické aliance nebo nikoliv, jestli vstoupí do Evropské unie nebo nikoliv. Já osobně se domnívám, že žádný stát, který je ve válečném stavu s kýmkoliv na světě, by neměl v tu chvíli vstupovat do mezinárodních společenství, dokud tohle není vyřešené. To je to samé jako s posíláním peněz. My tam posíláme peníze na nějakou obnovu a infrastrukturu, já nevím co všechno, a my přece vůbec nemůžeme vědět, jestli ta infrastruktura pak nebude patřit Rusům. Takže to je, mi přijde úplně komické, že se tam na tady to posílí peníze a z těch fondů tam jdou miliardy, miliardy eur a přitom vůbec nevíme, čí to nakonec bude. To je stejné s těmi fabrikami Rheinmetallu, kdy tam chtějí fabriky, teď staví 4 na tanky a dělá dělostřelecké granáty, já nevím, co všechno, na to navazují další zprávou, že mainstream přiznal, že jenom výroba v Ruské federaci dělostřeleckých granátů je 3x vyšší než všechno, co Západ je schopen Ukrajině poslat a vyrobit za 12 kalendářních měsíců, takže já si myslím, že tady se není v podstatě moc o čem bavit. Rusové mají drtivou převahu, mají převahu v lidských zdrojích, mají převahu v artilérii, mají převahu ve vzduchu, mají převahu v případě jaderného konfliktu a tak dále. To znamená, tady je opravdu čas na to začít vyjednávat, co nejdříve, včera bylo pozdě. Danko se vzdal prezidentské kandidatury. Musím říct, že ten člověk je skutečně charakter, protože se vzdal té kandidatury ve prospěch pana doktora Harabina, o kterém tady každý den hovořím, protože to je jako můj kůň, kdybych mohl volit na Slovensku. A troufám si tvrdit, že by to panu Harabinovi mohlo udělat zhruba 14%. Takže teď bude hodně záležet na tom, jak dopadne to první kolo. A pokud v tom prvním kole nikdo nedostane absolutní většinu, což se nepředpokládá, tak ve druhém kole by se mohlo stát, že tam bude pan Harabin. A to jsem potom zvědavý, že tam třeba bude Korčok a Harabin, jak to dopadne. Když tam bude Korčok a Pellegrini, tak je téměř 100%, že vyhraje Pellegrini. Když tam bude Harabin a Pellegrini, tak je také téměř 100%, že to vyhraje Pellegrini. Ale když tam bude Harabin a Korčok, tak si troufám tvrdit, že Harabin má velkou šanci to vyhrát. A to teda musím říct, že to by liberálové věšeli černý vlajky, to by pili černé pivo. To si vůbec nemíte představit, co by v tu chvíli nastalo. Já se tomu usmívám potutelně, jenom když si něco takového představím. Další roztržka v koalici, přátelé. ODS chce porušit dohodu, kterou má na eurokomisaři, tvrdí Farský ze STAN. Na toho eurokomisaře by STAN chtěl navrhnout toho bankovního úředníka, který teď shodou okolností dělá ministra průmyslu a obchodu a absolutně tomu nerozumí, tak ten by měl být eurokomisařem, tak to teda potěž koště. No, co si budeme povídat, přátelé, to je vynikající flek, perfektně placený s doživotní rentou. Ti lidé jsou úplně vysmátý. A za nás tam jako nikdo moc silný a výrazný nikdy nebyl, vyjma paní Jourové. Já s ní teda nesouhlasím v 99%, ale alespoň je to výrazná osobnost. To se o těch dalších říct nedá, jako byl třeba Špidla a podobně. Vemte si, že jeho doživotní renta, pokud se nemýlím, měsíční je 100 000 korun až do důchodu. To je krásný. Ne? Plus to odchodný a tak dále. Tady se opravdu jako nebavíme vůbec o drobných penězích a jako je to velké lákadlo pro spoustu. Takže chápu, že když tam budou potřeba někoho odklidit, tak mají v tu chvíli problém. Indie uspořádá největší volby v dějinách. Potrvají 6 týdnů. Ano, protože bude volit přes 1 miliardu lidí, oprávněných voličů, neuvěřitelné číslo. A já jsem na to moc zvědavý, jak tady to bude vypadat. Každopádně to, že z největší pravděpodobností vyhraje Narendra Modi, tak to si myslím, že je naprosto jasné, protože to je momentálně nejoblíbenější ministerský předseda na světě. Je úplně v první příčce, tuším, že měl 74% nebo kolik. Jo. Tam samozřejmě neřekli, že jde o Putina, jo. Taký podobný žvásty, ale ne, on opravdu pro tu Indii šlape a maká a dělá, to je vidět i na těch zasedáních G20 a G7 a tak dále, těch největších ekonomik světa. Nehledě na to, že Indii se velmi daří. To znamená, co se týče automobilového průmyslu, pobídek, vývozu, demokratických razítek pro ropu z Ruska a tak dále, takže tam myslím si, že není o co moc jako o čem pochybovat. Tak, přátelé, Jakub Janda, to je ten bývalý pornoherec, jak má tu neziskovku a
sosá tam ty peníze horem spodem, tak ty mu docházejí samozřejmě, protože tam mu řekli stop, jako dobrý evropský hodnoty, dobrý, ale to už má dneska kde kdo. Tak teďkom píše články, jo. A teda tenhle ten článek, ten mě úplně rozsekal. Mají čeští vojáci umírat za Slovensko? 10 českých tahů proti ruskému Ficovi. No, je to nádherný, jako musím říct, že ten Janda, ten mě začíná bavit, ale pozor na něj, je to šedá eminence, je to jeden z lidí, který právě vytáhl admirálního generála kdesi z bahna v Boleticích a to co přeháním, jo, ale a teď je z něho prezident, jo, takže já bych to tak úplně nepodceňoval. Ukrajinci přicházejí o nejcennější zbraně. Rusové zlepšili dvě věci, míní experti. Rusové se totiž na bojišti zpřesnili a používají perfektní průzkum, takže mají špičkové informace a daří se jim likvidovat Abramsy, daří se jim likvidovat všechny ty protivzdušné obrany a tak dále. Tam to padá jedno za druhým. No přátelé, dřív se tomu říkalo zhroucení fronty. Jo. Nevím, jak to nazvou liberálové dneska. Asi taktický ústup. Přátelé, já vám přeju, abyste měli krásný večer, aby se vám všem moc dařilo a brzy ráno.